Dobrý večer. Já jsem si to napsal. Nebudu vám ukazovat to, co dělám, ale budu vám ukazovat to, co dělám rád. To byl klíč pro tu prezentaci. Tohle je soupis rýmů všech českých a slovenských skladeb vysílaných na Radiožurnálu 22. července. V levé části jsou seřazeny v nominativu podle četnosti, na pravé straně jsou sestaveny odzadu abecedně, například plic, nic, víc. Tady je to graficky znázorněný. A věnuju se tomu, protože se snažím vyvinout ideální text hitu, který by Český rozhlas mohl vysílat každý den. Jinak nejlepší, teda nejvíc zastoupený jsou Krištof Klus a Xindlix. Tohle je rozkres pro mezinárodní písmo, který nahradí všechny abecedy a funguje na stejném principu jako písmo čínský. Ke každému slovu je přiřazený jeden náhodně generovaný znak a podle diagramu poskytuje teda 3×10 na 100 možností. Ty diagonální tahy jsou specializovaný na gramatiku. Je zřejmý, že rád dělám věci, které neumím. Stejně jsem postupoval i při rytí do kostí. Nakoupil jsem u řezníka vybouraný vepřový a hovězí kosti a myslel jsem si, že nejlíp je vyčistím vyvařením v louhu. Což tady to nahoře je hovězí lopatka. Je to takový jako velhodně velký, tady to vypadá, že jsou malý. A ta se ukázala moc měkká, tu jsem pak zahodil a tohle je ovařená vepřová kost, ze který jsem se mechanicky snažil dostat morek, což je směšný samozřejmě. A naložil jsem teda kosti do 18% roztoku peroxidu vodíku a oni zbělely, takže jsem je musel znova barvit, aby vypadaly jako kosti. A část těch kostí byla dost porézní, takže se štípaly pod rydlem. A já jsem vyrobil 10 hrdinských motivů z listopadu 89 a proto jsem je teda zařadil, protože je výročí. A tohle je Česká filharmonie, vpravo je dirigent a ten flek, to je vosk, kterým jsem to barvil, aby to vypadalo jako kost. A kromě České filharmonie, Karla Gotta s Karlem Krylem, který už jsme tu dneska jednou měli, Dubčeka a Millera, Vondráčkový, Klauze a tak dále, tady vystupuje Josef Vinklář, který asi v nejlepší roli byl v vedoucí Vávra ve filmu Pumpaři od Zlaté koruny z roku 78. Tohle je moje druhá autorská kniha, jmenuje se to Ní čest, ní slávu, Weder Ruhm noch Ehre. A příběh se odehrává ve 30. letech na Mostecku a hlavní hrdinové jsou Julius Fučík, Kurt Bär a Michal Mareš. Texty německy a česky, to tady asi není moc vidět. A závisí na tom, kdo hovoří, takže Bär hovoří německy, Fučík hovoří česky. Tohle je moje další autorská kniha, která se jmenuje Jesus Jim a věnuje se hlavně energiím. A tady jsou stránky vyřazené v knihárně na stole, aby to bylo vidět v celku. Originály jsou palec na palec dřevority a tohle jsou vlastně 25 na 25 cm stránky. Tohle je část hotových knih. Kniha nemá obálku, má jenom vnitřek. Výsledky vypadají sice dobře, ale člověk vlastně ví, co špatně tam udělal, takže pro ně jsou takové konzervy toho, co udělal špatně. A tady to má třeba problém, že to nemá tu obálku, kterou jsem tam původně nechtěl mít, takže se to otírá. Tak. Mojí velkou zálibou jsou rastry. A tady je výsledkem nedokonalých experimentů se zobrazením vnitřních vlastností vnějšími znaky je moje předposlední kniha, která se měla jmenovat Jádro, ale jmenuje se Střed. A skládá se ze tří částí, to je grota, suma a překlad. Grota je složena z barevných grafik a černých diagramů. Obsahuje pouze abstrahované a estetizované objekty, na levé straně půlka dvojstrany Monty, Casino a vpravo neon občerstvení. To když se otočí, tak tam je ještě č a e. A všechno jsou to ruční tisky z lina. Počet knih je 8. Tohle je originál dřevořezu z mojí poslední knihy Žár s názvem Spiknutí. Kniha má několik částí. První je jednoduchý příběh ze začátku 90. let ze středního Slovenska o penězích, hlíně a krvi. A ilustrace jsou tohle je dřevoryt, jinak jsou ilustrace lina tištěný na akvarel. Poslední částí té knihy, ta se skládá ze 4 částí, jsou grafy, které vysvětlují, jak je možný číst tu knihu. Nicméně problém je, že vlastně v žádné té části ta kniha není uzavřená a vlastně z těch grafů člověk asi úplně nepochopí, jak to vlastně mělo být. Mým dlouhodobým objektem zájmu je hypotéza, že, který soukromně říkám seznam povelů.
Na obrázku jeden z mých náhodných nálezů, klenot, který se stkví ve sbírce seznamu pro nákup ztracených účtenek a útržků novin. Něco málo k hypotéze. Pokud má tento svět systém, pak musí být v každé jeho části. Proto jsem z každého nálezu vytvořil mřížku prisma a body na ploše jsou náhodně generovaný z bílého šumu. To je stránka random.org. Při premise, že tento svět má smysl a systém je samozřejmě diskutabilní, je otázka, zda náhodně. Tady vpravo vidíte blaťácké zlato, z toho je to generovaný a tohle je to výsledný prisma. A tohle je výsledek aplikace toho prismatu na fotografie českých politiků. Jednotlivý výřezy mi vyznačily skupiny pixelů, který jsem pak překopíroval za použití akvarelu. Vlevo obrázek číslo 35, vpravo půlka obrázku číslo 36. A je zřejmé, že je potřeba ještě dál cizelovat vlastně to prisma, protože neukazuje úplně dobře. A jiný způsob aplikace mřížek je věc s prozatímním názvem Tajné, tajné písmo. A tady to vypadá dost japonské, ale to je moje chyba. Já jsem se nechal uníst. Ten původní jsou vlastně ty samý body, které jste viděli o dva slajdy předtím. Protože každá věc musí mít reprezentaci i v reálném trojrozměrném světě. Vytvořil jsem z mřížek takový grafy, který jsem vlastně odlejval do sádry a stejně jako tajemná zvířata, o kterých pochybujeme, jako je čupakábra a sněžný muž, tak i moje grafy ve světě zanechávají reální stopy. Všechno, chtěl bych to ukončit ukázkou z mojí poslední knihy, která se připravuje, kterou dělám společně s Palem Čejkou a Tomášem Klepochem a jmenuje se Invázia, úvod k pozemským metodám. A grafická technika je dřevoře s motorovou pilou, v tomto případě do dveří od skříně. Výřez je z originálu velikosti 200 na 90 cm. Děkuju.